Scénář chalupářů se objevil tak dávno, že bych si už vlastně neměla vzpomenout, ale vím, že to je asi 40 let. A volal pan režisér Filip, který na rovinu řekl Sovčovi, že chtěl, aby tu roli hrál pan Marvan, který ovšem byl v té době už tak nemocný, že to odmítl. A je zvláštní, že Sovák si považoval za čest, že může převzít, nebo není to zvláštní, on si Marvana hrozně vážil a byli to přátelé téměř, že může převzít roli, kterou měl hrát pan Marvan a řekl já panu Filipovi, Františku, já ti to vystřihnu přesně po Marvanovsku. Co říkal na ten scénář, když ho viděl? No, je to taková v zásadě situační komedie. Situační komedie, já bych netvrdila, že je to pouze situační komedie. A tady bych zareagovala na článek, který jsem sice nečetla a volalo mi několik rozhořčených přátel, který vyšel, tuším, že v Mladé frontě dnes, ale nejsem si jistá, abych jaksi nepopudila. A kde se právě psalo, nebo psal tam autor o tom, že vlastně je to vyvanulý, vyčichlý, že vůbec netuší, proč se na to stále lidé dívají, proč to chtějí vidět a tak dále a není to snad vůbec o životě a podobně. Víte, to je základní omyl. Humor může mít různou podobu. Ten pan redaktor má třeba rád humor, při kterém si někdo utírá nos židlí, anebo takový ten pořad, který bývá v televizi a kde se prostě pitvořejí několik lidí a někdo se tam plácá do stén a je to jako ohromná švanda. Humor je o něčem úplně jiném. Humor v sobě obnáší věc, která provází lidstvo od jak živa. Je totiž úplně jedno, v které době žijete. Oni se mění jenom kulisy doby. Ale podstata člověka zůstává. To, co v něm je, to nejzákladnější. Lidé vždycky budou ziskuchtiví, lstiví, zlí, hodní, budou mít rádi ty ostatní, budou milovat, budou nenávidět. A vždycky tohle to v nich vždycky zůstane. Vemte si příklad třeba pan Žežulka je nevěrný. Když vezmeme řeckou mytologii, která je, myslím, dosti známá, tak Zeus taky byl neustále nevěrný. A paní Žežulková žárlí stejně tak, jako žárlila Héra. Je to jenom ten jeden nebo malinký kousíček toho citu, ale v lidech tyhle základní city zůstávají. A jestliže se tvůrcům něčeho nebo nějakého díla podaří zachytit tu podstatu a je jedno, jestli jde o drama, komedii, jestli jde o obraz, jestli jde o Sixtínskou kapli a nebo nějakého Picassa. Tam je někde nějaká podstata, která člověka utváří. A s člověkem to jde bez ohledu na změny času, vkusu, proudu, ideologie, politiky, všech těchto věcí. A to se v takových dílech, jako jsou chalupáři, podařilo, protože tam to není jenom situační komedie. To je o tom, a lidé je proto chtějí vidět znovu, že je to jako by k ním přišel dobrý přítel. Jako by si s ním mohli popovídat, zaplakat, smát se, říkat si vtipy, protože to je o hezkých lidských vztazích. A hezkých lidských vztahů je bohužel čím dál tím méně. A tohle se chalupářům podařilo. A proto je nepovažuju vůbec jenom za situační komedii. Chalupáři dojímají třeba i příběhem o tom, jak hluboký může být vztah mezi dvěma stárnoucími dětky. Krásně řečeno. Když jsme u těch dvou stárnoucích dětků, tak v té dvojici s panem Sovákem samozřejmě byl pan Kemr. Jaká mezi nima byla chemie? Takhle zvenku to vypadá, pan Sovák je známo, že byl bon vivant, užíval si života, pan Kemr byl zase
ne stoický, ale byl to katolík, byl to věřící člověk, nedokážu si ho představit v takovém tom životním stylu, který se traduje o panu Sovákovi. Jak to mezi nima ladilo? Báječně. Oni dva si vyhovovali i v divadle. Samozřejmě mohli mít k sobě výhrady, i když já si nepamatuju, že by je jeden druhému někdy sděloval. Naopak, pan Kemmer byl opravdu zvláštní člověk. A Sovák ho velice uznával, i když si dělal někdy takovou laskavou legraci právě z toho jeho téměř přehnaného katolictví. Ale respektoval to. Říkal Pepíčku, spěchej, aby si stihnul nešpory, třeba. Ale tohle to jim vyhovovalo. Vůbec na chalupářích je vidět, jak krásný vztahy k sobě tam všichni ti lidé měli. A jak šťastnou ruku měl pan režisér Filip, když je obsadil, když obsadil své postavy lidmi, kteří tam vystupují. Měl štěstí. On měl z koho vybírat. Asi před 2 lety tady byl jeden pan režisér, kterého já si velmi vážím, současný režisér, který dělá opravdu dobré věci. A ten mi řekl zajímavou věc. Řekl, víte, kdyby mi teď položil na stůl někdo světáky, tak já bych je musel odmítnout. Protože já bych je neměl s kým natočit. To je strašně smutný. A řekla bych, že současné seriály vypovídají o tom, že lidé si tam příliš, nebo autoři, ne, nemluvím o všech, ale že si tam asi příliš nelámou hlavu tím, že jde právě o to předávat lidem poselství, které zůstává, které je neměnné. Pan Berich by řekl neměnné. A proto si chalupářů vážím, protože zůstává v něm, v nich, poselství, které je neměnné. A proto je nepovažuji pouze za situační komedii. Ten štáb nebo ten herecký, to herecké obsazení bylo, jak jste řekla, vlastně postavený z lidí, kteří se měli rádi, kteří byli vzájemně kamarádi. Vzpomínáte si, on je to 11-dílný seriál, tuším, jak dlouho se to natáčelo, a ono se to hodně natáčelo i v té Višňové, ano. Kde bydleli nebo dojížděli z domu? Dojížděli. Takže tam většina dojížděla určitě, já si nepamatuju, že by tam někdo nějak zvlášť přebýval, a natočilo se to na neuvěřitelně rychle. No právě proto, že to dělali lidi, kteří uměli. Protože nemusíte jeden záběr opakovat vždycky 400krát. To, když lidi umějí a umějí roli, a to bylo strašně důležité a na tom Sovák trval, bon vivant, ne bon vivant, Sovák své role uměl vždycky dopředu, nazpaměť. Někdo na něj, myslím, že Jirka Štěpnička, vzpomíná, jak přišli v divadle na čtenou zkoušku. Sedli si kolem stolu, čtená zkouška. Sovák zavřel knihu a řekl, a teď se, holoubci, ukažte. Protože on tu roli už uměl. No a když přijedou na plac lidi, kteří vědí, jakou hrajou postavu a umějí text, báječný režisér, vynikající kameraman, všechno tam funguje, no tak se to točí rychle, bez velkých problémů. Já mám takový pocit, že se to natočilo během snad 1 léta a podzimu. Vy sama jste se byla někdy podívat na natáčení? Já jsem tam byla jen jednou a to jsem tam zažila nádhernou scénu. Protože je známo, že opakuji to už po několikáté a říkalo se v té době, že jedný režisér sebevrah obsadí Sováka a Menšíka do jednoho díla. A oni tam teda oba hráli a šli z maskérny, což bylo někde v hospodě, točit na plac. A to tam byl dvůr a na tom dvoře stála normální vesničanka s vidlema a přehazovala. Já už nevím, jestli to byl hnůj, nebo no, bylo to něco takového odpadového, buď shnilá tráva nebo hnůj. A pod těmi schody, ze kterých scházeli, se ležel pes a lízal si, jak bych to řekla slušně, abych nepoužila Sováku výraz, jaksi přirození. A Sovák se otočil a řekl Vláďovi, vidíš, takhle to máš dělat, je to hygienický.
A menšík okamžitě smečoval a odpověděl, teď to dělám, ale strašně mě přitom bolí za krkem. A ta paní u toho hnoje vyprskla smíchy a vypadly jí falešné zuby někam. Oni odešli, točili, já nevím, hodinu, hodinu a půl, vraceli se a ta paní stále ještě přehrabovala ten hnůj a hledala svoje zuby. No tak samozřejmě, že to svědčí nejen o tom, že byli oba vtipní, ale taky o tom, že asi ti lidé tam k sobě měli krásný vztah. A i když dojížděli, tak jim to vůbec nevadilo. Dá se taková osobnost, jakou byl Vladimír Menšík, vůbec shrnout, když se zeptám na to, jaký byl, do dvou, tří vět? Vladimír byl stejný jako Sovák. Byl originál. Nezaměnitelný. Nenahraditelný. Oba. Nemůžete je nahradit. Vy ty Chalupáře, předpokládám, znáte asi dobře ten seriál. Je třeba nějaký díl, který máte nejraději? Nevím, jestli některý z dílů Chalupářů mám nejraději. Pravděpodobně to je díl, který právě půjde. Je to díl, kde oba dva za pomoci lékaře zachraňují tam život, protože to jsou, a pak miluju, když dělají ten bramborák, to je opravdu moje srdeční záležitost, jedna z největších, protože takovou tu nejhlubší srdeční záležitostí pro mě jsou písaři bez ohledu na Chalupáře. Ale myslím, že zachraňování, hrál ho Pepa Čáp, náš kamarád, a dělání bramboráku, oni mají plechový děti, tak to já umřu vždycky tedy. V Indii to, jakmile řekne, tam mají plechový děti, tak já jdu k zemi, i když musím říct, že bylo několik let, kdy jsem se na Chalupáře nemohla dívat, ale to jsem se nemohla dívat na žádný ze Sovčových filmů. To bylo, předpokládám, období asi. To bylo období těsně po jeho smrti. To pro mě nebylo stravitelné vůbec. Je v té postavě toho Evžena Humla něco, co třeba poznáváte ze svého soukromí? Dokázal pan Svák být taky takhle nerudnej a podobně? No, nerudnej to bych neřekla. Ale co tam poznávám, je teda jeho choleričnost. Já jsem ho ovšem nazývala líbezn cholerik. Protože jeho cholerické záchvaty vždycky končily nesmírně směšnou situací. Vím, že jednou odjížděl právě na natáčení Chalupářů a my jsme v té době, protože jsme nestíhali, já jsem učila někde metodiku na vysoké škole a prostě jsme měli dvě auta náhle. Jsme se rozhodli, že budeme za bohatý a měli jsme dvě auta, z čehož jedno si vybral Saba, protože předtím jsme měli Saba, to byl jeho takový veliký sen, který byl naprosto, to bylo auto, který nikdy nesklamal. A tohle si koupil Saba a tomu jsem říkala vychytralá příšera, protože ten měl dar náhle bez varování zastavit a nejel. A nikdo neobjevil záhadu a on za 10 minut zase naskočil a jel. A tím nás štval příšerně ten Saab. A měli jsme malýho Fiata 127, který se milovala to auto. A sjel tady z toho kopečka dolů, tím Saabem jsme sjeli. A on zastavil. Prostě tady na té křižovatičce, kde jsme zatarasili všechno, nikdo nemohl nikam. Ani nahoru, ani do rovně, ani na okresku. Prostě zastavil. A Sovák se rozhodl, že když tu máme druhé auto, tak ho tím malým Fiátkem, lehkým, vytáhneme nahoru. A už měl mírně cholerický záchvat a já jsem zjistila, že nemůžu najít lano. A tak se rozhodl, že to teda vytáhneme tak, že natáhneme několik set prádelních šňůr, všechny, které jsme tady sehnali. Já jsem věděla, že je to nesmysl, ale to je ta situace a proto jsme spolu 40 let vydrželi ve velice krásné manželství, kdy víte, že nemá cenu cokoliv vysvětlovat. Kdy není varianta žádná.
tiše dělat to, co on přikazuje. Takže jsem navázala všechny ty šňůry, samozřejmě jsem vyjela fiátkem, začala jsem couvat, všechny šňůry praskly, což jsem předpokládala. A sovák dostal jeden ze svých cholerických záchvatů a začal ty šňůry rozvazovat. A jak mu to nešlo, no samozřejmě, že to nešlo, už to byly uzly na věky. A tak to zkoušel i za pomoci zubů a začalo nepatrně pršet, tak byl to takový ten tichý, vlahý déšť. A já už jsem dostávala záchvat smíchu, ale není dobré se smát v okamžiku, kdy člověk, který je vedle vás, má cholerický záchvat. To jsem si neodvážila, ale už ve mně bublal smích. A on jak za pomoci těch zubů se snažil ty uzly za každou cenu prostě rozervat, nevím, co tím chtěl docílit, tak najednou se narovnal a v tom tichém dešti úplně klidným hlasem řekl tak. A teď jsem si slík zub. A to už jsem nevydržela, takže jsem se začala smát a on taky. A v Evženu Humlově je přesně jeho choleričnost. Takovou on měl, takovou tu... ten výbuch, který v zápětí končí komikou a on sám se odbourá. Ještě jsem si uvědomil, jak jste vyprávěla o tom, že měl rád tu připravenost a ty připravené role. Na druhou stranu on byl i, nebo přijde mi to, velký improvizátor. Samozřejmě. Zeptejte se pana režiséra Vorlíčka nebo i Filipa, to je jedno. Bohužel většina ostatních jeho režisérů už jaksi tam se s ním někde z obláčku dívá na nás. On, Vašek Vorlíček, o tom vypráví hrozně hezky. Říká, když jsem dal Sovákovi scénář, tak jsem věděl, že za 3 dny se ozve telefon a Sovák si tam přepíše něco nebo připíše. Nehledě na to, že on improvizoval i na place, ne když šlo o klasiku. To nikdy. To nepřipustil, to nenáviděl. A to byl schopen dát facku i Vláďovi Menšíkovi, protože on mu improvizoval v Moliérovi, když spolu točili inscenaci na Kavkách. A to tomu řekl Vláďo, jestli okamžitě nepřestaneš, tak ti vrazím do držky drn. To ne, to na klasiku mu nikdo sáhnout nesměl. Ale jinak improvizoval velice často a je to, teď jsem se dívala na film Na kolejích čeká vrah, tam je to jedna jeho improvizace za druhou. Když k němu přinese klíč, který vypadl z hořícího vlaku, nějaký hasák a on říká, proč to držíte v hadru, no aby se neotřeli otisky, tak to je všechno jeho improvizace. Už jenom proč to nesete v hadru, ano, tak to budete první na světě, kdo našel otisky na něčem, co bylo v ohni. Tak to všechno improvizoval velice často a improvizoval. Světáci je řada improvizací. To je. A byly to jeho improvizace, protože tady v té chatě seděli 3 dny s panem režisérem Podskalským a prakticky 2/3 světáků přepsali. Víte o nějaké improvizační scéně právě z těch chalupářů? No to jsou třeba to dělání těch bramboráků. Pak tam byla improvizace, když s Jiřinou Bohdalovou dýchání z úst do úst. To byla jedna improvizace prakticky. A určitě jich tam je celá řada, to bych si musela složitě vybavovat, ale určitě v každém díle se jich najde několik. Co třeba ten pan Kemmer, myslíte, že ten byl taky improvizátor? Protože když se sejde herec improvizátor a pak třeba herec, který improvizátor není, tak mě napadá, jak si ty dva vlastně spolu sednou. To z toho mi asi vyplývá, že i pan Kemmer musel tady to mít rád. No, pan Kemmer nebyl improvizátor příliš, ale dokázal reagovat na vtip, což byla výhoda a navíc ho tehdy nechtěli obsadit, protože on neustále mu předhazovali toho Boha a pořád mu někdo něco někde zakazoval nebo naopak povoloval, to byl naprostý nepřehled. A Sovák si ho prosadil velmi tvrdě. A pan Kemmer, mu byl za to vděčný, prostě byl velice rád, že s ním může točit. Protože oni dva se nedostali příliš často spolu dohromady.
A tohle jim vyšlo. A pan Kemmer byl, on byl opravdu zvláštní a měl improvizaci od Sováka rád, protože ač byl tak úplně jinde, tak se strašně rád smál. Měl smysl pro humor a to je důležitý v tomhle okamžiku. Přiznám se, že teďka já tím, že se hodně zajímám o ty český tvůrce a filmy, tak ale to, že pana Kemra nechtěli obsadit, to slyším úplně poprvé do těch Chalupářů. No, nechtěli, ono se o tom příliš nemluvilo, ale byly s tím nepříjemnosti, který pan režisér Filip a Sovák jako dost tvrdě šli proti tomu, prosazovali to. Sovák, když se do něčeho zakous, tak byl buldog a šel za tím. Takhle třeba prosadil Písaře. Což je známo, že jo, to je. Ale v Moskvě prší, nebo jak no, je to, no, to jste mi vyprávěl, to jsem se hrozně smál. V Moskvě sněží. No, v Moskvě sněží, ano. Jenom ještě, abych si ujasnil, proti panu Kemrovi to šlo z vedení televize, nebo odkud to bylo? Poslyšte, to byla doba, kdy nikdy nikdo nevěděl, odkud něco je. Například v televizi. Nevím, jestli v té době tam vládla paní Balášová, nebo jak se jmenovala, ale byla nepředstavitelná. Tam prostě už potom se tradovalo, že tam denně visí seznam lidí, kteří nesmějí v televizi vystupovat a ten seznam se denně měnil. Jo. Takže to bylo buď, to bylo vždycky od hlavního takového ruměného, no, abych ho jeho nemůžu urazit, protože to byl vrchol blbosti, hlavního tajemníka přes kulturu Millera, a nebo v vedení televize. To jenom se stačilo prostě, že někdo něco zaslech, že někdo měl nějaké výhrady a už se s tím muselo nějak bojovat, anebo to nechat a přeobsadit, což asi se v některých případech udělalo, ale taky tam byli třeba vedoucí dramaturgové nebo šéfredaktoři, kteří řekli, ne, já na tom trvám, a tím to prosadili i proti Balášovi. To byla naprosto nepřehledná situace, někdy přehledná, bohužel. No a někdy tedy nepřehledná, pak se s tím dalo něco dělat. Sovák taky mu zakázali role, který mohl dělat v Německu role, protože mu je nabídli díky jeho postavě My všichni školou povinní. No, taky mu to zakázali a nedalo se s tím nic dělat, protože pak už to šlo z nejvyšších míst. Víte třeba, nebo máte potuchy, komu třeba by ta role místo pana Kemra měla být svěřená, nebo se to nedostalo tak daleko? Ne, to se tak daleko nedostalo a kromě toho, víte, ono tohle nejde nikdy říct, to je naprosto vyloučen. Oni dva jsou tak dokonalí, že nemůžete najednou najít náhradu. Tady neplatí volba, tady je to daný. Nemůžete, no, to je naše bětka. Nemůžete, v tomhle je nemůžete vyměnit, to prostě nejde. Už budeme končit. Ještě přemýšlím na nějakou poslední takovou bilanční otázku, i když vy jste to vlastně řekla v začátku. Je nějaký poselství, který by si lidi od sledování těch Chalupářů měli odníst? Je. Uchovávejte v sobě člověčinu. A můžu poprosit o to? Poselství, které bych Chalupářům přisoudila, uchovávejte v sobě člověčinu. Trvejte na tom, že lidské city nemusí být vždycky negativní. A mějte rádi humor. To je krásná tečka, ale ještě mě napadla jedna věc, to vždycky lidi si rádi poslechnou. To už dneska z dnešního pohledu asi taky není žádný tajemství. Dá se třeba říct, kolik si herci tehdy vydělali za takovýhle seriál? Velký? No, já nevím, kolik si vydělal za Chalupáře, to opravdu nevím, to už strašně dávno. Nebo kolik se tak třeba platilo za natáčecí den? Ale Sovák měli jeden z nejvyšších honorářů, vyšší už měli jenom národní umělci. Národní umělci měli 1300 za filmovací den a Sovák měl 800 korun za filmovací den v té době. Předtím měl 600, toto šlo podle toho, jak byl populární. A
podle toho, jak kdo zase tajemně rozhod, nebo to se jako těžko se dopídíte. Ale proti současným lidem, z nichž někteří jsou pouze u herců, nikoli v herci, to byly opravdu směšné honoráře. I když ta relace je samozřejmě jiná trošku. Rohlík stál 30 halířů, ale přesto to byly honoráře, které byly opravdu směšné. Vím, že Sovák za film Cirkus v cirkuse, kde je na plátně pořád, dostal asi něco přes 19 tisíc. A ještě musel něco vracet, protože já nevím, ne vracet, ale všechno se mu danilo, pochopitelně. A to přitom vždycky říkal smutným hlasem, a to se musel lítat do Moskvy a jet vlakem do Lvova, což ho tedy přivedlo k zuřivosti naprosté. Ale přesto ho tam někdo pobavil, nějaký děda plný vyznamenání a tak, ale vím, že jeho výlety do Sovětského svazu končily zpravidla nepříliš šťastně a nebyl moc rád. Ale řekl mi, když tam byli s Národním divadlem, tak mi řekl, my jsme bydleli v hotelu, který je tak velký, že když se tam narodíš a každý den seš v jiným pokoji, tak se dožiješ 80 let. Ještě tak napadlo, bylo panu Sovákovi bližší tady to komediální herectví nebo ta klasika? Já myslím, že obojí. Poprosím ještě celou větu. Pokud jde o Sovákův vztah komedie a klasika, anebo vážná role, myslím, že obojí měl rád a obojí dokázal předvést s naprostou profesionalitou. Paní Cinerová tvrdí, že nejlepší role, kterou kdy napsala a kterou kdy viděla, je role učitele Lamače v jejím seriálu My všichni školou povinní. A já s ní souhlasím, je to jedna z nejlepších rolí, kterou Sovák vytvořil. A na rozdíl od mnoha herců, kteří se musí obracet k oknu a třást se jim ramena, jakože jsou dojatý, a tak naopak na Sováka si dovolil pan režisér Ráža udělat absolutní detail na oči a bylo v nich všechno. Ještě teď, promiňte, mě furt se rodí další otázky, ale už přísám, že budu končit. Každý režisér je jiný, samozřejmě. A ten herec asi má i s každým režisérem trošku jiný vztah. Dalo by se říct něco na téma Jiří Sovák a František Filip? A kdo? František Filip. Samozřejmě. To je pan režisér, který měl, anebo má Sováka nesmírně v úctě a má ho rád. A i když mu třeba svěřil jenom malou roli, FL Věk, ale role prostě pusinková, role třešnička na dortu, tam je Sovák jako síkora, jako čistič jazyka, něco tak úžasného. A to pan režisér vždycky věděl a taky říkal, já jsem, řekl to jednou v rozhlase, já jsem to slyšela, že Sovák byl jedním z mála herců, o kterém věděl, že mu dá roli. A už nebude muset hnout prstem a říct vůbec nic. Že on mu ji přesně odvede tak, jak si ji pan režisér představoval. A patřil, když se podíváte na seriály, které s ním točil, třeba byl jednou jeden dům, ten uhlíř, to je přesně, to je zase postava, která je mu zdánlivě ušitá na tělo. Ale pan režisér Filip měl vždycky šťastnou ruku ve výběru herců, taky, jak už jsem říkala, si měl z koho vybírat. A Sovákovi vždycky svěřoval role, o kterých věděl, že mu je odveden naprosto bez jakékoliv režisérské připomínky. A pravda je, že ne každý režisér si s každým hercem sedne. Jsou režiséři, se kterými by Sovák nikdy nemohl točit. Nikdy. A naopak byli jeho dvorní režiséři, se kterými, když se ozvali, tak se nesmírně těšil na tu spolupráci. Počínaje samozřejmě jeho největší životní slabostí Makem Fričem. A to se
už teď říká běžně, že Frisch byl režisér jednoho herce a že jeho posledním jediným hercem byl Jiří Sovák. A konče právě Vodlíčkem, Machem, panem režisérem Filipem. To byli lidé, se kterými se těšil strašně na tu spolupráci, protože věděl, že mu nebudou říkat ten prst drž takhle, že mu nebudou předvádět, jak ta scéna má vypadat a že když se to jednomu nebo druhému nebude líbit, tak se prostě sejdou a domluvějí se lidským jazykem. A to je taky o hezkých lidských vztazích. A já chápu, že nemusí si sedět režisér a herec, proč? Každý může mít úplně jiné pojetí. Ale když si sednou, tak to za to stojí.